Tak hodnotí se mi těžce, že jsme zase prohráli a štve mě to, protože dostáváme, řekl bych, laciný góly a kvůli tomu přicházíme o body, no, je to škoda. Jak říkáš, laciný góly, dost často se stalo, že jsme soupeře přehrávali, on byl asi v tom zakončení efektivnější, čím to bylo? Já si myslím, že to bylo všechno z našich chyb, prostě nemůžeme dělat takový jednoduchý chyby, že jdeme špatně vystřídat nebo špatně si přebereme hráče, to musíme odstranit a jinak ten zápas jako nebyl špatný, my jsme měli územní převahu, bych řekl, a bylo to fajn, ale prostě prohráli jsme, to je celý. Jak říkáš, byla tam územní převaha, možná i optická a střelecká. Je to třeba i zkušenostma, protože soupeř má v kádru třeba mnohem víc zkušených hráčů než my s tím naším mladým kádrem. Jo, tak určitě jako Poruba byla zkušenější než my a zaručeně jistě si to pohlídala, to vedení, co měla. A my jsme se sice tlačili, ale vlastně nějak až na pár velkých šancí jsme nic neměli, jakože hokej hrajeme v útočném pásmu s pukem, to je sice hezký, ale góly tomu chybí. Může přesto ten dobrý výkon, aspoň co se týče nějaký ty optický a střelecký převahy, pomoct týmu do dalších zápasů? Tak určitě může, ale my musíme, jak jsem říkal, odstranit ty chyby a když je odstraníme, tak budeme bojovat zase, aby jsme se dostali do toho playoff, protože ta liga je strašně vyrovnaná a my prostě nechceme hrát dole, my chceme hrát o to playoff a bude to těžký samozřejmě, ale musíme se zvedat a zlepšovat a každý zápas za to hrát na 100% a myslím si, že to bude dobrý. Teďkon máme Přerov, který jako je pod námi, takže my musíme je bezkonkurenčně porazit, aby jsme si trošku zvedli náladu do těch dalších bojů, což tam máme ještě Znojmo a další ty týmy, co jsou tam kolem nás, takže my musíme sbírat výhry. V zápase bylo poměrně dost vyhrocených situací, tak vzniklo to dneska, nebo už tam jsou třeba nějaký ty příběhy z těch předchozích vzájemných zápasů? Tak jako určitě něco už někdy proběhlo, protože spolu hrajeme už třetí zápas to byl, takže si myslím, že něco už tam proběhlo, ale to k hokeji patří, já osobně to mám jako hodně rád, takže mě to nevadí, ale patří to k hokeji. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.